Ahoj, vítáme vás u nového dílu našeho podcastu a tohle je teda druhý díl, který vzniknul ve spolupráci se značkou Puma. Máme tady dneska zajímavý rozhovor, za chvilku se do toho pustíme, ale ještě než začneme, tak bychom vám chtěli moc krát poděkovat za vaši podporu na platformě Hero Hero. I pod tímhle dílem najdete všechny odkazy na náš profil a tam právě najdete i nějaký exkluzivní obsah a i z dnešního dílu tam bude bonusový díl, takže se tam když tak mrkněte a jdem se na to vrhnout. Ahoj, vítejte u dnešního podcastu a dneska to bude speciální tím, že máme vzácného hosta. A tím naším hostem je žena, která si šla od dětství za svými sny. Žena, která využívá ve svém životě svoji nejen ženskou sílu. Žena, která je vrcholovou sportovkyní, mistryní světa v boxu, dětskou ergoterapeutkou, studentkou, ale taky třeba ambasadorkou značky Puma nebo populární osobou na sociálních sítích. A je to Fabiana Bitici. Ahoj Fabi, my tě tady vítáme u nás v podcastu. Ahoj, ahoj, já vás taky zdravím. Tak ahoj, já tě taky zdravím a rovnou začnu takovou docela odlehčenou otázkou aktuální a to je, jak se máš a jak zvládáš tuhle tu aktuální situaci? No, mám se vlastně celku fajn, tak nějak už jsem si na to zvykla, protože ten můj život se vlastně obrátil úplně od 360 stupňů, musela jsem nastoupit do práce od toho svého pohodového boxování a je toho tak nějak moc, co se muselo skloubit, ale řekla bych, že teďka si to krásně sedlo a vlastně si mám teďkon úplně fajn. Tak to je super, to rádi slyšíme. Jak už jsme říkali, tak tahle epizoda vznikla ve spolupráci se značkou Puma a ty jsi už dlouhou dobu ambasadorkou téhle světoznámé značky. Mě by zajímalo, jaký to je a jak moc je důležitý tohle partnerství se značkama v životě vrcholového sportovce a zvlášť třeba u těch boxerů a boxerek, jestli to tam hraje nějakou speciální roli. Já tuším, že asi po té mediální stránce je to pro vás celkem důležitý, tak jak to vnímáš? Pro mě je to důležitý jak po té mediální stránce, tak zároveň i tím, že Puma dodává kompletně oblečení, ať už jsou to tréninky běhu, ať už na běžky, na box, prostě kompletně do ringu mě oblíkají, takže to je pro mě hrozně velký usnadnění, protože mám tréninky dvakrát denně a těch toho oblečení hrozně moc spotím, hrozně moc otahám s ničím, takže v tomhle je to taky super. A hlavně i ta finanční podpora z jejich stránky, můžu vlastně vložit víc peněz do své přípravy, do stravy, do všeho, takže já se tady té spolupráce úplně nesmírně vážím a jsou taková moje srdcovka. To je krásný a já mám tady právě otázku navazující, jak tu značku vnímáš a proč jí máš ráda a co v tobě jakoby evokuje? Mě vlastně, když tenkrát úplně poprvé oslovil někdo od Pumy, tak to bylo s projektem Duju a když jsem se nad tím zamyslela, tak celkově už podpora žen, kterou tenkrát v té době měli, bylo pro mě něco skvělého, protože se mě vyhlídli jako vlastně úplně neznámou holku a chtěli vlastně se mnou tak nějak jako se zabývat a něco do mě investovat a pro mě to bylo strašně skvělý. Navíc jejich oblečení je hrozně pohodlný, našla jsem se tam jak ty běžecký boty, jak prostě takový i to lifestyleový oblečení. Je mi to prostě pohodlný a i ty holky, co jsou v Pumě, ať už je to prostě Lucka, ať je to tam kdokoliv, tak jsou strašně příjemný a vždycky se s nima strašně krásně komunikuje, výjdou ve všem stříc, takže já si to chválím i tady z té jakoby lidské stránky. Konkrétně tahle epizoda vznikla v souvislosti s kampaní She Moves Us, aktuální, a ta si klade za cíl, aby podporovala ženy v tom, aby využívaly svoji sílu a aby podporovali i ostatní ženy v tom, aby se nebáli být silný a jít vlastní cestou, tak jak ty vnímáš tuhle myšlenku? Je ti to blízký? Já tím, že jsem jakoby ženská v mužském prostředí, tak neznám takový moc podporování od žen. Většinou se nacházím prostě v tom typicky mužském světě, ale tím, že jsem se takhle dostala i díky Pumě mezi spoustu blogerek a mezi spoustu jako ostatních lidí, všimlo si mě na Instagramu spoustu lidí, tak i ty ženy mi vyjadřují podporu, což je pro mě vlastně strašně krásný, když od nějaký ženský slyším vlastně, že jsem silná a je to pro mě takový motivující, vlastně když můžu i ty lidi zároveň sledovat, jak já je motivuju, oni na to konto třeba jdou běhat, tak mě to zase nabije úplně jinou energií, takže já jsem tady pro ty kampaně jako, jsem do toho taková hrozně zapálená, baví mě všechno tady to sledovat a účastnit se toho.
To je krásný, takže vlastně v tobě ta kampaň probudila to, co je jejím poselstvím, takže padla na úrodnou půdu, to je super. A my tady tu epizodu nahráváme jako druhou v rámci té kampaně a máme takové tři otázky, kterým se vždycky věnujeme. Minule jsme na ně odpovídali my dvě a dneska je máme připravený teda i pro tebe. A ta první otázka je, co si představíš jako první, když se řekne ženská síla? Může to být klidně jenom jedno slovo, pár vět, prostě takový to první, co ti padne na mysl. Já ženskou sílu si představuju ne jako takovou tu hrubou, ale takovou tu, jak to popsat, prostě takovou jako jemnou, ale zároveň, že dosáhne prostě toho, co chce svým určitým jako hezkým jemným způsobem. Takže to je pro mě nějaká taková ženská síla. A že si prostě, když už se do něčeho zakousneme jako ženský, tak si zatím umíme prostě jít, než to dotáhneme. Super, to je dost podobný i tomu, o čem my jsme mluvili v té minulé epizodě, takže to se tak krásně prolíná. Potom tady máme druhou otázku a ta se týká toho, jaký máš zkušenosti z čistě ženských komunit a kolektivů. My se teda potom ještě později budeme bavit o tom, že ty asi spíš žiješ v tom prostředí, kde převládají muži, ale i tak, jestli máš nějakou zkušenost z takových těch čistě holčičích part nebo kolektivů? Já shodou okolností, přesně jak jste říkali, já jsem vyrůstala většinou v mužském kolektivu, ale tím, jak jsem začala pracovat a pracuji ve zdravotnictví, tak jsem momentálně v úplně ženském kolektivu. A já jsem se toho za začátku hrozně bála, protože s chlapama tak nějak umím vycházet, umím si je tak nějak jako srovnat, tak nějak s nima vycházet, prostě jakoby vyjít. A s ženskýma jsem se bála, že tam bude nějaká jako vzájemná rivalita a něco takového. Říkala jsem si, budeme takový jako ty slepice, budeme se trošku poštěkávat. Ale nic z toho vůbec není pravda. My si vlastně s těma ženskýma krásně sedneme, sdílíme ty svoje pocity. Když jsme prostě jedna naštvaná, tak je naštvaná i ta druhá, umíme se podpořit. A to mě na tom hrozně baví, že s chlapama zase nemůžu sdílet tady ty svoje emoce, protože je to vlastně vůbec nezajímá, ale s tou ženskou mám co probrat a je to pro mě vlastně takový nový a úplně super. Jak jsem se toho jako bála, tak ženský kolektiv za mě úplně jako paráda. A já mám teda poslední otázku v rámci tady těch tří základních a to je, co na ženách obecně nejvíc obdivuješ? Jejich cílevědomost. Já jsem to poznala už u spousty žen a prostě ať už si vytyčí cíle jakýkoliv, ať už jsou to nějaký třeba v rodičovství, ať už jsou to nějaký kariérní cíle, jakýkoliv, i třeba hloupej cíl, že odpoledne upeču bábovku, tak jdou a udělají to a dosáhnou si toho. A to mě na těch ženských hrozně baví. To je krásný. Já mám teďka otázku trošku konkrétnější. Ty jsi teda řekla, že v tom boxerském prostředí se setkáváš spíš s tou mužskou komunitou, ale mě by zajímalo, protože přece jenom zápasíš s ženama, takže ta komunita ženská tam v podstatě je taky, tak jaká je, jak moc je pro tebe důležitá a co bys o ní řekla obecně? Obecně bych řekla, že to je, ono je to možná specifický i tím boxem, tím, že se vlastně jdeme navzájem pomlátit, tak je to takový zvláštní, ale vlastně na konci toho zápasu vzdáme jedna druhý respekt a dokážeme si prostě spolu sednout do šatny a normálně se pobavit o životě. Já to mám takhle se spoustou soupeřek. My třeba jako fakt odzápasíme, kde se 10 kol prostě hrubeme, bijeme se, odcházíme se šrámama, ale sedneme si do té šatny, jdeme na dopingovou kontrolu a už tam proti sobě prostě sedíme a rozebíráme život a jako by prostě ten zápas nebyl. Takže to je na to skvělý a vlastně, když zápasí jakákoliv jiná ženská z jiný váhy, ty ženský si umí podpořit, nazdílet se na Instagramu, napsat si prostě jako hezký slova do toho zápasu. Já mám třeba takový svůj osobní vzor a to je pro mě Christina Leidehammer, to je vlastně německá boxerka a ona třeba mě, obyčejný holce, prostě neznámý, tenkrát napsala do zápasu jako prostě hodně štěstí, holka, zvládneš to. A pro mě to v tu chvíli bylo prostě tak strašně super a motivující, že jsem si řekla, že se o mě vlastně zajímá mistryně světa, která drží 3 pásy. Jo, to je prostě skvělý. Tak tím si mi trošku odpověděla, promiň. Můžem klidně přeskočit, já jsem to stejně jako... Jo, že jsi mi tím vlastně odpověděla na moji další otázku, která byla, jestli máš nějaký jakoby konkrétní, hodně pozitivní, anebo naopak hodně negativní zážitek v té vaší ženské boxerské komunitě, tak ten pozitivní už si teďka asi zmínila, nebo máš ještě třeba nějaký další? Já bych řekla fakt jenom, že to je tam vzájemná úcta a respekt prostě, ať už jsme jako každá z toho kolikoutu světa a
máme jakýkoliv tréninkový podmínky, tak se prostě nějak tak jako na konci zápasu vždycky umíme sejít, podat si tu ruku a tak nějak jako s grácí odejít z toho ringu. A negativní bych řekla, že asi ani jako v tomhle případě nemám. Jako samozřejmě patří k tomu ta nevraživost před tím zápasem, kdy na sebe třeba na tiskovkách ty ženský pořvávají ty vražedný pohledy na vážení, ale jak říkám, to prostě všechno po tom zápase zmizí. To k tomu asi prostě patří. To mě teda docela překvapilo. Já jsem si říkala, že tam ta soutěživost bude velká, ale že to takhle krásně dokážete vyvažovat, to mi přijde krásný a možná jsem si i říkala, jestli to takhle umějí i ty chlapy, jestli to taky tak mají, že jsou pak kamarádi, nebo jestli jsou víc takový jako rivalové i mimo ten zápas. Musím říct, že jako ve spoustě zápasů, hlavně potom na té světové úrovni, o mistry světa a podobně, fakt ty chlapy na konci jdou, ten poražený sedí prostě v smutné šatně a kolikrát vítěz za ním přijde do šatny, hodí mu pás přes rameno, ať se s ním naposledy rozloučí a prostě plácnou si, pogratulují si a jdou. Prostě to k tomu sportu patří. Každý jsme do toho vložili prostě maximální úsilí. Porvali jsme se a holt jeden prostě musí odejít jako vítěz a jeden jako poražený. A tak to berou. Samozřejmě jsou případy, kdy je tam nějaký jako další pozadí k tomu a třeba si tu ruku ani nepodají, ale fakt se to stává v málo případech. Takže fair play funguje, tak to je super. Ještě jenom, jak jsi zmiňovala, že box je hlavně mužský prostředí, tak ty jsi i v nějakém rozhovoru říkala, že trávíš hodně času se svým bráchou a že i tvůj trenér je muž a že trénuješ v mužské skupině, jestli se nepletu, že tam s tebou netrénují holky. Tak ještě předtím, než jsi začala pracovat mezi ženami, tak mě by zajímalo, jestli jsi třeba mimo ten box vyhledávala ty holčičí kamarádky nebo ty holčičí party, jestli jsi měla nějakou tendenci to vyvažovat. Já se úplně přiznám, že jsem moc volného času na to, abych tady to vyhledávala, neměla. Takže spíš mám jako jednu, dvě kamarádky, se kterýma prostě, když je nějaká taková ta krize z toho mužského světa a když se to potřebuji někde vybít a někde se vypovídat, tak na to právě ty jednu, dvě kamarádky mám, se kterýma jsme šli prostě na kafe a udělali si takový ten typický holčičí den. Ale moc jako dokud jsem neměla tady ten ženský kolektiv, tak jsem nějakou jako větší partu ženských popravdě ani nezažila. Ty máš přezdívku Andělská pěst, což vnímám, že je takový spojení nějaký něžnosti a síly. Ale většina lidí tě zná teda jako tu boxerku, což je vlastně ta síla. A mě by právě zajímala ta druhá stránka, ten druhý svět, jestli nám prozradíš něco, v čem konkrétně seš třeba jemná. Já musím říct, že třeba brečím o každý romantický komedie, což by třeba někdo... Vidím a postrkám do kapesníčku, ať jsou tam štěňátka, ať jsou tam zamilované scény, tak já prostě brečím. I takhle jemný umění boxerky. Tak to bych taky neřekla asi. To je boříš předsudky, to je super. Teď mám otázku konkrétně na tvoji profesi. Chtěla bych se zeptat, jestli ten box vnímáš vyloženě jenom jako sport, jako něco, v čem chceš být dobrá, v čem chceš vyhrávat, nebo jestli to má třeba i nějaký, jako, jestli je v tom něco víc a co ti to dává vlastně? Ten box nebo ty bojové sporty celkově pro mě byly vždycky něco víc. Ať už to bylo, když jsem vlastně byla 3 leta a nastupovala jsem na karate, tak to nebylo jenom o tom závodit a získávat medaile, ale ty tréninky byly vedený tak, že mi dávaly do života nějaký řád. Vlastně ten trenér nás učil, jak si máme doma srovnat skříň, takže já celá nadšená běžela. Trenér řekl, že si máme srovnat skříň, tak jsem s tím srovnala. A celý ten život mě tak nějak ten sport provází. A neumím si prostě asi představit tak nějak vůbec bez toho pohybu svůj den. Prostě jsem na to takhle navykla a není to pro mě jenom o tom jít a získat nějakou medaili, obhájit nějaký titul, ale je to prostě o těch lidech, co vidím na tréninku, že se tam prostě zasměju, ať už je to třeba jenom primitivní chlapská sranda, ale kdybych to ten den neměla, tak mi to prostě chybí. Takže tak nějak celkově mě to naplňuje a neboxovat a nesportovat, tak nejsem kompletní. A jaký je tvůj mindset třeba před tím zápasem? Mě by zajímalo, jestli využíváš nějaký, já nevím, vizualizační techniky nebo prostě pozitivní myšlení, anebo jestli to bereš jako hodně racionálně a jdeš do toho ringu s tím, že můžeš prohrát, nebo jak to máš prostě nastavený v hlavě?
Já jsem v tomhle absolutní flegmatik a jak jsou třeba chlapi nebo ženský, co se před zápasem hroutí, jdou se třikrát třeba pozvracet a podobně, tak já sedím v šatně, poslouchám s bráchou písničky a jdu si to tam prostě jednoduše užít. Jdu tam zkusit to, co jsem se jako novýho na tom tréninku naučila, ale mám to nastavený tak, já si jdu zápas užít, jdu si užít tu atmosféru a všechno a výsledek neřeším. Takže ať už to dopadne jakkoliv, prostě počítám s oběma variantama, samozřejmě někde ve skrytu duše chci vyhrát, ale primárně je pro mě užít si to. Takže proto se jako ničím neskličuju a jsem taková jako víc v pohodě. Super. Tak tím vlastně můžeme navázat i na tu tvoji vnitřní sílu, protože teď jsme se bavili o tom boxu, kde musíš využívat tu fyzickou sílu svýho těla a svých svalů, ale tady právě v tom mindsetu je potřeba najít tu sílu vnitřní. A mě by k tomu zajímalo i to, jak se vypořádáváš právě s těma předsudkama a jak vybalancováváš to, aby si pořád byla sama sebou, abys pořád věřila tomu, co děláš, abys věřila sama sobě. Já věřím tomu, že teď už je to asi trošku jednodušší, když už máš za sebou ty úspěchy a tak, ale třeba v těch začátcích to muselo být asi náročný. Já vím, že jsi i říkala, že třeba když jsi byla malá, tak maminka chtěla, aby si chodila na balet a ty si chtěla chodit na karate. Tak už vlastně úplně v takhle útlém věku ty jsi musela postavit, nebo musela se postavit sama za sebe. Takže věřím tomu, že ta tvoje vnitřní síla je velká, ale přece jenom občas se objeví takový ty překážky a takový různý řeči a poznámky jiných lidí o tom, jak bys třeba měla žít a tak. Tak jak tady hledáš tu sílu na toto ustát? Já z začátku vlastně, když jsem úplně začínala, tak to byl každý druhý komentář, že bych měla stát u plotny, že co dělám v ringu, že to je sport pro chlapy, že to je hnusný a blablabla bla, bla, a spousta rád a s kým jsem se musela vyspat, abych se dostala k titulu a podobný prostě takovýhle hnusný věci. Já jsem se naučila absolutně to házet za hlavu. Já zbožňuju kritiku, ale kritiku, která je konstruktivní, která mě někam posune. Když mi někdo napíše, hele, tady v tom zápase si prostě třeba dělala tohle a tohle, kdybys to udělala jinak, tak to mohlo dopadnout takhle. To já beru, zkritizoval mě konkrétně a můžu si z toho něco vzít, ale pokud mi někdo napíše, že mám stát u plotny, proč? Jako já mu taky nekomentuju to, co dělá. Takže tady ty věci jsem se naučila úplně absolutně házet za hlavu. Ráda si to přečtu, spíš se u toho pobavím. Ale jak říkám, no v tomhle jsem prostě takový hrozný flegmatik a nenechám se tím ovlivnit, protože to boxování, celkově bojový sporty byly od malička tak nějak moje cesta, můj sen a pár hloupých komentářů mě prostě z té cesty jako nesvede a neodradí. A je něco, co bys třeba doporučila ženám, co si přesně jako ty chtějí za svým snem, ale mají hrozný strach z toho, z té reakce okolí a co na to kdo řekne? Já bych řekl, jako nebát se toho okolí. Důležitý je, co chce ona sama. A pokud je to boxovat, baletit, běhat, cokoliv, ať to prostě jde a zkusí to. Jako nic za to nedá. Hlavně, já nevím, no, prostě já jsem si vždycky od malička přála stát v ringu a držet pás nad hlavou. To bylo takový jako můj cíl, moje meta a teď, když se to opravdu stalo, tak to je absolutně nepopsatelný pocit. A myslím si, že tenhle pocit by měl v životě zažít každý aspoň jednou, takže rozhodně se za tím cílem jít, i když mě od toho všichni budou odrazovat. Jako co maximálně se to nepovede, tak otočím směr a zkusím něco jiného, že jo? To je krásný, to mi přijde, že je úplně jak z knížky o tom, jak mít dobrý přístup a jak si jít za svým snem. Je podle mě úplně skvělý, že to máš přirozeně, že spousta lidí na to musí celý život pracovat a ty ses tak asi narodila, tak to je úplně skvělý. Já tohle vnímám jako takovou svoji supersílu, dalo by se říct, protože když vidím, jako, jak lidi bojují s psychikou a vidím to třeba i v práci u těch jenom maličkých dětiček, co dokážou mít za problémy, tak fakt tady to už považuji za svou superschopnost, že jsem se tak nějak narodila, že to beru přirozeně a že se nenechám odradit. To souhlasím a myslím si, že tvojí superschopností může být i to, že právě házíš, jak jsi říkala, že házíš nějaký věci za hlavu, že se nenecháš rozhodit a že jsi v něčem flegmatik, tak máš to tak ve všech sférách života nebo jenom v tom boxu nebo tak nějak seš tak založením ve všem, kromě romantických filmů.
Bohužel čas ve všem, někdy i ve svém přístupu, třeba ke škole, kdybych mohla být trošku aktivnější a jsem trošku flegmouš a nechám všechno na poslední chvíli, ale tak nějak to zatím vycházelo, takže jak já říkám, dokud jako nejde o zdraví, tak jako nic, no. Ty jsi zároveň teda i dětská ergoterapeutka. Mě by zajímalo, jestli je to jakoby tvoje vysněná práce mimo ten ring, jestli si umíš představit, že se tomu potom profesně budeš věnovat na 100%, a nebo jestli se třeba vidíš i v roli trenérky, anebo třeba kombinaci obojího? Já tenkrát vlastně, když jsem pátrala po vysoké škole, tak jsem úplně původně chtěla na vojenskou, ale pak přišla nabídka boxu a všechno se tak nějak změnilo a vybírala jsem mezi fyzioterapií a ergoterapií. A když jsem vlastně pronikla do toho, co ergoterapie je, tak jsem říkala, to bude ono. A když jsem se dostala k těm dětem úplně, tak je to fakt něco, co mě naplňuje. A vlastně já už teďka jsem zaměstnanec na plný úvazek, do toho si tak nějak jako boxuju, takže rozhodně už s tou ergoterapií nechci přestávat, nechci od toho odcházet. Maximálně, že bych se třeba přešoupla do speciální pedagogiky, ale chtěla bych pořád takhle nějak u těch dětí zůstat a nějakým takovým způsobem jim pomáhat. Mm-hmm. A myslíš, že je reálný pracovat na plný úvazek i po tom, co třeba skončí ta pandemie a budeš mít zase trošku jiný zápřeh ohledně toho boxu? Je to reálný, bude to reálný, chci to tak, takže to prostě bude muset nějak jít. Skvělý přístup. A využíváš při téhle svojí profesi i něco, co ses naučila v tom vrcholovém sportu? Takový to třeba ta výdrž a to, že když už nemůžeš, tak stejně víš, že ještě můžeš a takovýhle věci. Přesně tak. Ten sport, děkuju Bohu, mě naučil ledovýmu klidu. A když se občas snažím dítě naučit, jak manipulovat s kružítkem a trvá to třeba už 20. minutu a já už cítím vnitřně, že jako měním a říkám si sakra, jak to ty rodiče vlastně jako doma zvládají, tak se dokážu tak vyklidnit, že jako přežijeme, dokončíme práci s kružítkem a nezabijeme se s dítětem navzájem, takže tady v tom je hrozně ten sport, konkrétně ten box a takovej ten ledový klid, co jsem se naučila mít i před těma zápasama, hrozně pomáhá. To zní jako dokonalá práce pro tebe, pro tvoji povahu, jak to tak popisuješ. Já jsem se v tom tak nějak našla, no. Ať už to jsou miminka, starší děti, tak nějak mě to k něm vždycky táhlo a jsem ráda, když můžu být prostě nějak nápomocná. To je krásný. Máme teďka pár posledních otázek, takhle na závěr. Já bych se chtěla zeptat zase teďka trošku odlehčeně, co ti dělá radost, hlavně třeba v téhle době? V téhle době asi nejvíc pobyt na čerstvém vzduchu, protože to je takový za odměnu, kdy vlastně po té práci, po těch tréninkách můžu na chvilku vypadnout se psem na louku a teďkon už jsou docela i dobrý světelné podmínky, že třeba vidím západ slunce, tak to je pro mě úplně takový jako největší druh relaxu. A máš teď něco, na co se nejvíc těšíš? Ať už třeba na něco, co se stane brzo, nebo nějaký dlouhodobý plány, na který se těšíš, až se uskuteční? Tak nějak jsem se naučila netěšit se na nic a radovat se z maličkostí. To mě naučila asi hlavně tady ta doba, kdy jsem byla přes měsíc zavřená v karanténě doma v bytě 2KK, takže jsem se fakt naučila vážit si každý drobnosti. Ale třeba ve sportu výhledově začínám mít pár hezkých nabídek ze zahraničí a vypadá to, že bychom mohli možná někam, pokud se všechno jako dohodne a všechno dopadne, vycestovat a obhájit titul někde v cizině, takže to je teď takový můj hnací motor. Tak to je super, tak to budeme držet palce, to zní krásně. A já mám teda úplně poslední otázku a to je, co bys vzkázala ženám, který poslouchají. Může to být třeba v rámci myšlenky té Puma kampaně nebo cokoliv, co máš na srdci? Co mám na srdci? Tak, že každá máme prostě nějakou svoji super sílu, každá jsme vevnitř silná a dokážeme to, co si usmyslíme, takže ať se toho prostě vůbec nebojí, ať to zkusí a splní si svoje sny a cíle, je to prostě úžasný, takže nebát se a jít do toho. Krásný, tak Fabi, my ti moc krát děkujeme za hrozně příjemný a inspirativní rozhovor. Myslím, že seš typ člověka, který má opravdu hodně co předat, že seš nejenom úspěšná v té kariéře, ale
Jak všichni slyšeli, jsi strašně sympatická, pokorná a máš krásný přístup k životu. Takže ti moc krát děkujeme, že jsi o to podělila i s našima posluchačema. My se teďka teda jdeme pomaličku vrhnout na bonusovou epizodu, kterou najdete na Hero Hero. A pro tuhle epizodu je to teda ale úplně všechno. Kdybyste s Fabi chtěli zůstat v kontaktu, tak ji najdete na Instagramu jako Bityči Fabiana. Bez teček, bez pomlček. My vám to určitě napíšeme do popisku. A Fabi, za mě taky moc krát díky. Bylo to moc inspirativní a přeju co nejvíc, nebo obě dvě přejeme co nejvíc úspěchů ve všem, co děláš. A doufám, že tvůj přístup bude inspirovat i ostatní, protože myslím si, že i nás inspiroval. Tak se měj krásně. Já taky moc krát děkuju za hezky strávený čas. Děkujeme, měj se krásně, ahoj. Ahoj.